Zase pičuská hudba, musíme najít jinou. No to je jedno, je jich tam víc, ale to je jedno, poslouchej dobře. Co se bude dít? Barány v prdeli, hajzle v prdeli, no to je jedno. Rodin CZ Resabuje, vítej do rodiny, kámo, svaly, vítej tady, každopádně, díky brácho, vítej zpět. Hele, jedeme do Zlína, bude tolik příběhů, že se uchčijete, a jestli se neuchčijete, tak jsem blbej vypravěč. Protože to, co se dělo, není možný ani jako nikde na žádný planetě, protože to, co se dělo, tak to hoši, to jste nepobrali. To jste prostě nepožrali, takže já jsem se rozhodl, že dneska nejdu ani na CSko, protože tam běhám jako pašuk. A půjdeme na prostě Vovko, kde můžu chodit, běhat dokola jak piču, stejně ty hry nehrajem. Takže dám si prostě Vovko, budu tam běhat na koňovi a lízat tam klobásy. Ale dneska vám toho strašně musím říct a potom budeme vařit poprvý, držte se. Ne za péra, protože tam já to nemám. Ale dnes budeme poprvý vařit něco, co je k jídlu. Věříte tomu? Věříte tomu? Dneska budeme poprvý vařit něco, co je k jídlu! Fakt. Přisahám. Přisahám, že fakt jo. Fakt jo. Nekecám. No, každopádně, jak jste si již mohli všimnout, na Prima Zoom na Facebooku se objevil velice zajímavý článek. Děkuji Prima Zoom za krásné zveřejnění mého tlustého ksichtu. Je tam článek, nebudu to ani posílat, je tam článek, dnešní generace, piču si uhni, dnešní generace je nejspokojenější a nejtlustší v dějinách. A na obrázku je můj ksicht. Děkuji moc, já jsem spokojený úplně nejvíc a tlustej jsem taky úplně nejvíc. Takže ten článek odpovídá tomu obrázku, nářez, bombitej jim tu stránku, ve. Pičové. Já se vole, co jako, vědec nějaký na mě šahal, ví hovno, já mám svaly. Já mám svaly. Máme tady první 10 korun. Fety, prosím řekni Vasik slovy na jeho mastné konverzace seru a pozdrav herní portál Legendcraft EU. Zdravím. Každopádně, díky brácho za 30 peněz. Nejvíc. A teď. Chci poděkovat oficiálně za overlay jednomu člověku, je to mladý talentovaný chalan, což mě překvapilo jednání s ním. 30 korun dalších, Cedric 33, Fety jdi do Československa. Tak to mě poser, brácho, díky Cedriku. V zajebanci zaspamovaný. A chci, abyste Honzesovi, nebo jak se jmenuje, Honzis Artovi, dali trošku bomb, dejte mu tam trošku Fety Army, že jsme tam byli, díky mu za super, ale ještě budeme spolupracovat. Takže mu tam, pojďte, tady máte vodka z Borst. Ježiši, cože, já píšu za Demona? Já píšu za Demona! Počkej! What?! Počkej, hoši! Hoši, zborste mu to tam! Proč píšu jak Demon?! Ty vole, on se tady infiltroval! No tak to zdrhám, hoši! Jak se rychle mám instalovat svůj ten profil? No do prdele! Jenom přijdu a Demon už mě to rozsekal! 30 korun Freaks for you! Máš něco dobrýho? To se neboj, Freaks for you! Bude to dobrý, fakt dobrý, díky moc za donate, ty vole hoši, rychle to musím opravit, píšu jak Demon a nevím, co s tím mám dělat. Co s tím mám dělat, Demone, co jsi tady dělal, hochu, to, ty parchante, ty jsi byl u mě na komplu, já jsem říkal, že jsi tady něco zajebal do mě. Tank CZ, vítej do rodiny, počkejte hoši, tohle není prdel, a 30 korun od smysty, těším se na příběh, zítra praktická maturitní zkouška, nějaká motivace, hned hej, vítejte, jste super, ty vole, vy to do mě perete jak ženská do prdele, hoši, já se neumím odhlásit z Twitche, jak se to kurva dělá, hoši. Hej, Demone, proč píšu za tebe, co to je za hacky, ty vole, nemůžeš se na to vysrat. To je, vole, to je parchant, už to dává smysl. Jak se, když jsem přihlášený za Fety Pillow, co to je za dementovinu? Co to je za dementovinu, hoši? Vydržte, hej, prosím vás. Už, možná. No, každopádně, co jste dělali celý víkend, dámy a páni, pište do chatu, co jste dělali. Zajímá mě to, fakt nekecám. No, ty vole. Dobrý, už to bude, už je to dobrý, ukáž.